Ale si nepletu, ne. Net po
vlastně dneska absolvovala celou trať systému Super Rally. Kubo, tak co to bylo? Vy jste byli vlastně první posádka, která měla dole napsaný odstoupili nebo technické problémy. Tak my, když jsme tady byli včera, tak jsme před rampou rozebírali auto, protože jsme začali cítit při výjezdu ze servisu benzín. A vlastně nám prasklo víko palivového čerpadla. Takže jsme zjistili, že máme celý auto nádrž potečený benzínem a auto začalo týct na výfuk, takže jsme museli odstoupit ještě před první vložkou. Autoklubu Ustopeče.